Krásné pondělí, dnes nás čeká BO5 ve Winners Bracketu a první BO5 LEC Summeru. A bude to El Clasico, budeme tady dneska s Fílou a dostaneme dva naše české zástupce v týmu Fnatic. Dlouhá rivalita proti G2 Esports a souboj o naší jedničku. Jo, ale už je to nějakou tu chvíli, kdy se tenhle souboj o ten nejlepší tým v Evropě nahnul na stranu G2. Řekněme, od té doby, co nebyli ve finále Fnatic, to byl šampionátu, ale G2, tak to obecně šlo spíše k ním. Dneska, jakožto favorit, taky budeme mít právě tým, kde nemáme českého zástupce. Byl to ten jeden ročník pro G2, kdy oni do Lecka snad, nebo ještě v té době do EU LCS, postoupili jako Gamers 2, vyhráli 2.16, 2.17. Potom se Kepsovi zadařilo v roce 2018, pak on přestoupil v roce 2019 a od té doby to G2 vyzbírali, kromě té ještě jedné sezóny, kdy to byly Mad Lions a Team Rogue, kteří taky trochu zamíchali kartama, ale musíme říct, že opravdu G2 na vrcholu jsou zatraceně dlouho a s touhle sestavou, s těmi výkony, které nějak očekáváme, tak měnit by se to asi nemělo. Jo, 100% ne, Fnatic. Ty ale byli schopni alespoň dostat se v tuhle chvíli do tohohle duelu, to je důležitý. Hola. Byl tam ten streak ztracených map a Fnatic se byli potom z toho schopni oklepat a probojovat se do první best of pětky. Proti ním ale teda G2, kteří už takhle s prvním pickem rovnou na Ezreala. Třetí, takhle čtvrtý pick. Ezreal většinou teda je v banu, úplně nám neprochází. Pořád jsme za mě nedostali třeba tolik těch velkých Ezreal her. A tohle je Lucian midlane doplněný o Razorkovu Ziru. My jsme měli grafiku těch šampionů na midu. A Lucian byl na straně Kepse, nebo na straně Mary, takže první Marův Lucian. Je to i takeaway. Splitu. Právě v tomhle ohledu takeaway. Zároveň máš Zyru, za mě fantastická kombinace v tuhle situaci, samozřejmě. Kork je třeba z těch AD midlaneru otevřený, ale ty spíš to Ezreal budeš chtít posílat na mid a Brand, ten se nabízí taktéž. Jo, ponecháš ten flex pick, teď asi kdybys loknul třeba Nami, pořád můžeš Lucian flexit do botlane, ale tohle by měla být. Jungle mid 2, očekáváme, že nejspíš Jhon bude odpovídat svým supportem. Je tam Alistar, je tam třeba Rakan, je tam Nauťák, je tam Rell. Takže vlastně na Jhonovi je to rozhodnutí poměrně jednoduchý. Můžeš taky počkat, protože drtivou většinu supportu nevybanuješ. A Renekton, ten má rostoucí oblibu u týmu. Jo, Renekton. On prostě existuje vždycky, aspoň na nějaké té hraně 5-2 hratelnosti. 5-2 není možná úplně tolik, to, kolik jsme viděli zápasů, ale 100% poslední dobou dostáváme častěji a častěji. Je taková ta klasika, silný early pick, blind pick, opravdu máš s ním hromadu možností. Dobrý brzy do teamfightu, víceméně uděláš nějakou tu tanky roli, máš CC lock. V téhle hře hodně zajímavý jsou ty bany na marksmeny, kdy v první rotaci Kai'Sa, Zeri jsou pryč ze strany G2, na druhé straně Aška, teďka dokonce Varus. Tady teoreticky může být midlane, nebo mohl by být top lane. Midlane, nebo top lane. Zeri je taky už flex pick, s tím musíme počítat. Ale pravda. Já jsem čekal, že to spíš přijde od toho dalšího peče, hodně Lucianu a hodně Zeri, ale je vidět, že týmy už jsou schopni tu sílu využít teď, i přesto, že Tristana a Korky třeba nejsou ještě tolik donerfovaní, jakožto v těch nadcházejících pečích. Uvidíme, co teda budeme dostávat dál. Brom od strany G2, takže něco do té defenzívy. Je tam pořád Renata, kdyby si hledal nějakého podobného šampiona na Disengage. On ten Varus nejspíš byl banovaný stopou, protože společně s ním se připojí do banu i Twisted Fate. To znamená, že se Fnatic snaží teďka pohlídat solidním způsobem ten top lane matchup pro Oscar, aby tam měl pohodu, aby tam nedostal šikanu, hlavně to je nejdůležitější. My G2 neměli velkou win kondici takhle z vršku. A to je ta Rell. Naturel. Tuhle chvíli teda k dispozici Alistar, k dispozici i třeba potom Nautilus, který se netěší úplně oblibě, to by byl ten engage, jak si říkal potom Renata, na ten range matchup, na ten disengage, ale samozřejmě proti Ezrealovi to nemusí být až takový zázrak, takže bych čekal, že jednou Fnatic budu hledat teďka svůj zdroj iniciace. Jo, bude to ten Alistar, ono pořád, pokud bys chtěl hledat toho vyloženě engageujícího, hodně tanky supporta,
který má i možnost nějakého pílu a disengage, tak ale Star tohle co splní. Pořád máš svůj headbutt, kdy můžeš třeba Mikyho dostat do nepříjemné pozice nebo skočit. Na G2 a ty pozice sám vytvářet. Last pick přijde pro Noaha. Zajímavý. A tohle je Jace, který teoreticky stále může jít. Pořád flex pick. Rolinek a rolí. Musíme si počkat na ten poslední pick, ani možná potom nemusíme být úplně moudřejší. Jace. Kdyby nám přišel tradičnější top laner, tak asi máme jasno, takhle. To je pravda. Opravdu budeme čekat, jestli tady plácneš dalšího marksmana. Jo. No počkáme si. Miss Fortune? OK. Ezreal mid lane. A máme tušení, že by to měl být Ezreal mid lane. Jace top lane, takže bys tady měl navařeno něco extra speciálního, ale vypadá to, že to nebude ta varianta, co tým Fnatic poslední teďka pick pro. No a je to v uvozovkách pouze Jin, který tam upřímně trošku zbývá v rámci té hromady banů, co jsme dostali na Marksman. Jo, zase Jin může hrát poměrně solidně safe. Chceš hrát do topside, máš Renekton, Zera, Lucian. No, hlavně, to jsou explozivní drafty. Hodně. Tohle je extrémně atraktivní hra, kterou bychom měli dostat tady, které bychom se měli dočkat opravdu. Každý pick, každý šampion má hromadu poškození kromě supportu, ale ti tvoří ten engage. Máme spoustu šampů i na té hraně, že třeba i nově příchozích, jako MFK nebo ten Jace. Je tam hodně málo setupu. My jsme se o tom včera docela dost bavili, kdy tady snad prošla Sejuani, prošel i Maokai, víceméně i Amumáč, kdyby jsme se pak bavili o tom třetím piku, který za mě to někde hledáš. Za mě to správně, možná překvapitel, nebo ty překvapivý linky je třeba ten top, možná ten Jace, není úplně co bychom očekávali, ale za mě AD na midu, AP v jungli, správný varianty, zvlášť když prošla Zyra a Brand, tady potom je nebylo úplně moc o čem. Přemýšlel jsem třeba nad nějakým Malphitem, který by mohl být relativně solidní do tolika carryček, ale je pravda, že i tím stylem a tím pořadím v draftu, tak tam úplně nebyla varianta pro nějaký Orny, i když třeba Orn byl včera obrovskou preferencí pro Antonia za tým GX. Zase víme, že Antonio hraje trošku jinak a... Já, myslím si, že i v tomhle ohledu na topu nejsou ty mety tak nutně daný v tom ohledu, že nemáme prostě ADčka a potom APčka v jungli, který jsou ten tier 1. A máme tam trošku víc volnosti a Jace je opravdu hodně zajímavý pick tady pro Broken Blade. A pojďme na to! První hra, hodně rychle jsme se rozběhli do ní, 30 vteřin. Už nám mapa běží nějaký ty základní defenzivní, znamená ofenzivní vardy, první damage na takhle směrem na Oscara. Tento plane matchup může být relativně stěžejní. My jsme třeba viděli Oscara proti Irrelevantovi. Irrelevant vyhrál linku, nedokázal ale potom úplně protlačit ty výhody. Oscar občas ale chyboval. Poměrně hodně a my jsme dostávali i nějaké statistiky, kdy Oscar je třeba na tancích, je to ten Kassante, může to být Ornn. A kolikrát jdeš pro Kerryčko, tak tam to může uklouznout. I proti Antoniovi. Tam byly nějaký chyby, kdy Antonio tě solokiloval s Ornem, jenom protože se hodně věcí nerespektoval. Tohle proti BBMu a proti G2 dělat nemůžeš a Oscar je posazený na silný carryčko a hraje se do topside. Budeš kontestit grabíky, Oscar musí hrát dobře. Přesně. Oscar. Ale ne on, ale všichni ostatní hráči týmu Fnatic, jestli mají mít šanci vzdorovat extrémně rozjetým G2, tak musí předvést svůj A-game na začátku ten trade. Lepší pro G2 botlinku, vypadá to, něco dostal, no a net, něco i Jun. To se vytahuje, ale s Alistarem teďka úplně nemá co by udělat, tohle nepříjemný pok, nepříjemný damage. A měly by tam být, jo, jsou tam i možná trochu spálený expy, nejsem si jistý, jestli všechny, ale možná z jednoho miniona, ano. Tam se snažili narvat Fnatic, aby aspoň získali ty expy, že jo, goldy samozřejmě jsou jedna věc, ale aspoň ty zkušenosti chceš mít, nebo spíš potřebuješ, abys mohl. Jo, ty nejspíš máš, ale nemáš absolutně setuplou vlnu, takže Hans a Meky seberou rychleji level 2 a měli by tlačit. To reálně asi úplně nikdy nemyslíš proti té kombinaci, co proti tobě je, zvlášť když seš s Alistarem, který na levelu 1 má své možnosti hodně omezený. Takže otázkou, kolik se tam toho takhle ve finále na základě tlaku spálí. Když se na to podíváme, na top lane i Broken Blade má prioritu a bude hodně záležet na Márovi.
na té Jungle Mid 2 vlastně na obou stranách. To je pravda. A je potřeba, aby Fnatic někde tu výhodu vlastně našli, aby měli šanci jo. hrát po mapě, protože ten tlak na topu a na botu je obrovský. Ten botlane teďka teda vypadá hodně těžce. No asi konečně dostane k nějaké té farmě, uvidíme kolik bude schopný získat na minutu. To ale vypadá dobře pro Máru, tam Caps ztrácí poměrně hodně many i na život, to není úplně zázračný a Humanoid ten je na full životech, na půlce many to je víc než v pohodě. Caps bude portit, veme Týrku a u té chvíle i on bude, když bude do toho matchupu mít co říct, Razork s prvním nákupem. Není to úplně ten největší zajedná nákup, který většinou vydáme po prvním clearu, kdy ty jdeš reset ještě před krabem. Mm-hmm. Takže Razork se dostává na mapu ne s tak velkým powerspikem. Oh. Oscar si musí dát pozor. Ještě štěstí pro něj, že BB neměl tolik many. Tohle mohlo být hrozivý ajajk. Flash E? No, tohle bude jednoduchá záležitost. A G2 Esports, Rofer's Blood. A zatím ta velká šikana toho topu. Hansa musí flashnout. To skoro zvládlo sám, je to tak, musel si přeskočit ty kytky, co se na tebe valil, takže alespoň něco, řekněme, na druhé straně pro Fnatic, ale nejsou to ty prachy. A na topu, tam to potenciálně teďka může být hodně těžký. 700 takhle v součtu Broken Blade Yike, takže v té topside, jo, může to být hodně obtížný. Uze Ruby Crystal pro Azork Oscara. Se teďka ukázal tím Scrying Orbem, jako poslal směrem na Mikyho, takže tady potenciální smite fight, ale Yike svůj smite nemá, takže to bude Razor, který ukradne ty Raptory. Má k tomu ten flash spálený zance, ale to je v tuhle chvíli všechno. No, dobrá práce od Razorka. Takhle si uvědomit, kdy tam třeba ten smite bude, nebo ne, udělat invade. Víš, že Yike byl na topside, že ještě musel prospat reset. Dobrý trade od Mary na medu. Caps má ale sušenky a stejně bude portit. Právě, hlavně bude portit. Takže ono je to jedno, pokud se máme bavit o nějaké výhodě, tak spíš v tom ohledu, že Caps má třeba 4 CS navíc a možná si bude moc dovolit nakoupit o něco víc než Humanoid, ale to je tak zhruba celý, protože ty první teleporty vždycky na midu tu situaci srovnají. Leda, že bys udělal velkou chybu, ale to se tady úplně nepovedlo ani jednomu z hráčů. Bude kapka, možná Shin k tomu? Jo, Kal a Longsword, plná pohodička. Kal taky, ten, který má obrovskou oblibu v téhle Marksan metě, víceméně třeba můžeš mít 3-4 Kaly na hru a jenom takhle zkousnout ten scaling a vyčkávat. To je potenciálně, že jo, může mít oba midlaneři, Broken Blade, kdyby chtěl, ten Kal taky může najít, ale myslím si, že spíš půjde pro to těžký panišování. Co Razork, ten se vyhne tomu stunu. Headbutt Pulverize od Juna. Jun nemá ultimátku, pouze level 4 Alistar. Tohle by mohl být kill, dobrý sidestep. Klíčový. Mystic Shot, který tam letěl, už by těch 100 životů Junovi určitě ubral. A Cheetu tady teď jeden kill utíká. Je to ale výborně, co ta True Shot baráž vedle Alistara. Skvěle to přečetl teďka, Jun věděl, že tam skočil level 6. Šel se pohnout z místa recallu a odešel tak, aby nebyl v range, díky tomu teda přežívá po druhé. G2 ale začínají první neutrální objektiv, jak by měl být trošku silnější. Vzhledem k jeho nákupu BB musí flashnout, ale taktéž flashuje i Razork z druhé strany a jak celou dobu dělá grabíky, takže Razork tradene pouze svůj summoner. Jo, ten tlak stopu je obrovský. Razork neměl moc možností, musel zkusit takhle zakročit na Broken Blade, ale byl tam o něco pozdě. Nebo pokud budeme brát to dvojitý Včko Drenska, tak to prostě nestíhal. Broken Blade byl schopný dát flash za flash. A díky tomu je takhle schopný top laner týmu G2 dále pokračovat v tom tlaku. Oscar Knight tady má vzácnou návštěvu. Nebo možná ne, až tak vzácnou. A teďka dostane, to nedostane. Jak to hodil do strany, tady to mohlo být nebezpečný. Kdyby jak trefil svoje Kvído, je tam to CC. Můžeš vykástit ultimátku, takhle teda Oscar odchází pouze s varováním. Jo, Oscar měl flash, měl dominus, takže teoreticky asi ne úplně by to byl. Šance obehrávání, ale jenom takhle něco by spálil, nejspíš by o život nepřišel. Marovi se začalo, aspoň trochu dařit samozřejmě. Je to jenom pár drobných, Caps je zpátky na lince, srovná se to, ale aspoň na tom midu. Se to Fnatic daří držet jo. vyrovnaně, protože nikde jinde to úplně nevypadá. Mára proti Capsovi, dobrý kalink. Mára protočí pár cooldownů, tady je curtain call, velký knock-up na Hanse. Co to blokování, jo!
10 životů. A Hans řekl, už jsi v pohodě, já mám bariéru. What? Já to přežiju, měl to spočítaný. Ale tak tam teda jako jakýkoliv support. Snad jenom ne Mickey flashuje, a nebo tam minimálně navolkuje. Ta to vypadalo, že je čas, že je prostor navolkovat pro záchranu svého Marksmana, ale Hansama to tam měl... 11 životů nebo 10. Perfektně spočítaný, Honzo, to je ten rozdíl mezi námi a mezi Hansem. Ale tak to pochybuju. To pochybuju, to nevidíš. Tam ti prolítne jeden auta, tak navíc popneš bariéru, to nespočítáš. Mega close, mega close. 10 životů s tímhle takhle operovat, to by bylo samozřejmě insane. Tady Chovy nespočítá. Ale dopadlo to tak, no tak, jestli někdo, tak snad Chovy. Yes, no, ale... Každopádně hra se docela tvrdě začíná naklánět na stranu G2. Je to ostrý, pouze 2 kily a blížíme se k něčemu jako 15-2000. Mně se mi líbilo na tom topu, jakmile tam zkoušel Jajk ten gang na Oscara, ten lane gang, netrefil to Kvido, tak Broken Blade, potom co se Oscar stáhnul, tak ještě zůstal na lince a vzal jeden plát. Věděl, že je tam velká vlna, takže ta se pod věží ještě nějakou chvíli zdrží a on si může dovolit na lince zůstat, ten plát vzít a stejně stihnout reset zpátky na linku a skutečně tomu teďka dává velkou výhodu. G2 převedou prioritu na midlane, humanoidci musí dávat pozor, Mara má flash. Pečou se tady na něho 3 hráči, Razork až v tuhle chvíli vybíhá z báze, tady je Mickey na flashování dopředu, Zenith Blade, skvělej CC lock a Mara s tímhle nemá vůbec co udělat. Tohle vypadalo zábavně, podle mě, Honzo. Humanoid, jakmile dostává to první CC a G2 neudělají chybu, tak ten burst tam prostě je a... To se taky povedlo, Oscar v all-inu na Broken Blade a teďka cítí svoji příležitost, nezapomeň, není tam flash. Pro Oscara jo, BB svůj nemá, Oscar má Fury, tohle by měl být solo kill, Oscar jde docela hluboko. Ještě otočka od Broken Blade, tenhle tu red hit stačit nebude. A když to Fnatic potřebují, Oscar zabral a Berek důležitý solo kill. Čo, kdyby Broken Blade to kvečko našel, kdyby dopadl v té hammer formě na zem. Tak Oscar umírá 100%, ale vzhledem k tomu, že to je spell, který funguje trošku jinak, že funguje na ten prostor, musíš prostě doletět. Tak BB portí zpátky, mimochodem. Mickey možná, podside, dostává level 6. Zenblade netrefená, ale Solar Flare, jo, bullet time. Vyprovodí Razorka Hansovi, nevadí očividně dneska tankovat hromadu těch cooldownů. Oscar umřel na BB ho na ten teleport. Jo. Takže stopu jeden za jednoho. A na botlane to zvládne bez killu. Jo. Ale dobře, prof, no, tak moc nevím, co tady nacvičoval, když Alistar má level 5. Na druhé straně už byla 6, vypadalo to chvíli, že jsi opravdu nabíhal do toho komba. Naštěstí pro tebe tam nějaký nedostal ze sebe svoji ultimátku, jinak by 100%. Alistar umíral. To se ale nestalo, místo tohoto schytal Oscar, který teda asi se zdržel delší dobu, než měl. Nebo dostal snipe jedno z toho, co teďka na botu. Chlapci si to pojuglují. Hans bude ten hodnej. No, tady je to v pojď. Tady by asi Mickey umřel na tu čtvrtou. A hlavně tu třetí, která tam nebyla vidět. Pojďme na top. Jo. Pojďme si dát to POV. Teleport dozad na Oscara. Jo, Oscar smolně šel tím slicem in, tady už mohl jenom vyčistit tu vlnu. Ne, yeah. On chtěl stihnout execute, ale... Je to ale chyba teda pro velká od Oscara. Tady Oscar měl nechat umřít kanon a jít se execute a stihl by to 100%. On ani nemá ten kanon, ne, pokud se ale nepletu. To ani nevím, a už jsem potom sledoval příchod BBho. Každopádně hrozně greedy pro toho creepa jednoho, kdy ty měl čas, měl si prostor ještě stihnout, jít po tu věž, umřít, takhle tam došel ten jeden basic attack. Těsně pro Broken Blade, ale v tomhle levelu to bohužel pro tebe stačilo. Jo, srovnáváš aspoň na topside neutrální objekty, kterým jsou grabíci. Padl pouze jeden drak a nepadl úplně brzo. Druhý tam bude až kolem 14-15 minuty. Jo, protože to draka bys prvního, že teoreticky měl dorovnávat, to se úplně nestalo z pohledu Fnatic. Právě. Tohle byla ta výměna za ty druhý grabíky, řekněme. Bude tam docela brzo Herald za 2 minutky. Bude tam... Dřív než druhý drak. Bude tam jako vždycky Honzo. Jo, a jakoby myslím dřív než druhý drak, takže jo, tomhle bude zajímavý, jak se týmy třeba budou pozicovat. Ty výhody už jsou docela velký na straně G2, nikde to není přes litr, ale všude je to pár stovek a tohle je fakt nepříjemná pozice. První power spiky přichází paradoxně pro Fnatic. Liandris dokončená pro Razorka, Static Shift pro Noaha na Jhina a BTčko potom aspoň pro někoho v táboře G2. Je to zajímavý, jak ta MFka chodí
ten Blade Destroy jako první item, ale skutečně je to ta... Aby mohl tankovat. 100% volba. Tak je zajímavé, jak Hans má vždycky, jde ten bullet time a je mu jedno, že dostane ty kořeny pod nohy a že ho nokapnou eventuálně. On je spokojený s tím, že dostane třeba polovinu toho bullet timeu. Říká si, že to je dost damage. No a jajk, toho jsme viděli tam přijít o jeho flash, což samozřejmě může být. Docela velká ztráta, reset z jeho strany nejspíš taky. Bude pro Liandris i přesto, že má tu dokončenou botu, měl by to takhle zvládat bez problému. 50 vteřin do Heralda, minuta 40 do Draka. Jau. BB sebere další plát. Možná poslední v tomhle zápase, před tím toho času už tam moc není. A jajk rotuje do spodní strany mapy. Zatímco ani Meky se nějak neodpojuje, i Razork se bude nacházet na téhle lince, takže nějaká rychlá rotace do Heralda. To nám zatím úplně nepřichází. Oba jungleři se tady eventuálně můžou potkat. Mm-hmm. Noah je vyslán na midlane, zatímco Mara hraje sidelanku. Je zajímavý přemýšlet o tom, jak týmy budou chtít přistupovat k těm neutrálním objektivům. V tuhle chvíli totiž na respawnu už je Rift Herald, ale Jajk i Razork jsou u botu. Dobrý damage na Juna. Ten má ale stále svoji ultimátku. Meky taktéž dostává něco k té polovině životu. Mm-hmm. A tohle musel být read od Fnatic. Oni si museli myslet, že Jajk bude na vrchní stranu mapy, tak oni udělají play na botu. Ale místo toho Jajk je na bot lane, podporuje svoje spoluhráče. Caps dostává naloženo. Hansa má ale bere věž. Jun flashuje dopředu, Meky odpoví se svým flashem. Tady je ten Kaling. Mara flashuje, ale Meky má svoje W. To jak stačilo? Tam krytnul PTA Kraken, nebo něco takového. To byl velký autoatak. To byla velká bomba, ale potřebná pro Maru, protože takhle si nabízí kill. Já už jsem myslel, že Meky je venku teda. Já taky, byl jsem o tom přesvědčen. Dokonce i ta trajektorie toho posledního blízíka takový vypadal, že spíš lidi na tu bláskovnu než na Mekyho, ale očividně šla do Leony. A výborná práce od českého Marksona, že to takhle měl spočítaný a věděl, kde ten damage je. Každopádně alespoň teda stovka pro Maru. 1400 však cinklo pro Hanse, který sám v izolaci Beherald Neherald otevřel midlane proti Noahovi. A Litr nám už svítí i na topu, taktéž relativně v izolaci, ty poslední minuty. Ono taky může být zvěží, že jo, za nějakou tu minutu, jakmile Broken Blade dostane prostor, nebo vypadne Shui Oscara, tak dostane tu možnost žít tu, ale nejdřív berou svýho druhýho draka, dobrá kontrola, Razork se tam zdržel opravdu déle než měl, dostal Solar Flare na hlavu a musel flashovat pryč, život si zachoval, ale drak, neutrální objektiv, jde pro G2. No my máme na mapě celou dobu Heralda a nezajímá nás zatím. Hodně zajímavý. G2 se asi myslí, že ty věže prostě sfouknou bez Heralda. Midlane už máš otevřenou a hraješ takhle v rámci toho tempa. Očividně mají pravdu. Rychlý rotace. A pravda, to možná je. Caps ztrácí nějaký životy, Oscar má poplay do minus, ale v tuhle chvíli portí už i Broken Blade. Caps tam vyprovodil Juna rovnou ideálně do báze. Otvíračka od Noaha. Přes jeho curtain call, nic moc nevyústí. A ještě štěstí, že BB teda naportil z minimem mapy. To je Hammer formě. Přesto force Oscaru flash. Fnatic zkusili play. Ale G2 měli odpověď. Mm-hmm. Dobrá odpověď teďka. V podobě toho teleportu od kapse. A bude to kaps, který nakonec bude benefitovat z té celé věže. A nezapomeň k tomu štěstí přidat i Alistara, který tam přežil zase. Chybilo hodně málo, že Meky netrefil Zenith Blade, nenašel tu iniciaci. Jedno kvído od kapse proletělo těsně vedle, jak nevykástil ultimátku. Hans sama taktéž. Takže tam určitě byly příležitosti, jak to najít. Broken Blade směrem na Maru, ten nemá flash. Tam není moc té many. Uvidíme, jestli tohle Mara nezvládne ukajtit. Solo kill pro BBho. Další v pořadí. Další takovej nepříjemný hřebíček do rakve, kterou tady G2 už relativně servírují Fnatic. 5000 goldů a G2 hrajou skvělý makro, když se Fnatic občas pro něco natknou, tak G2 to mají přečtený. G2 jsou úplně všude, kde Fnatic chtějí dělat play. A skvělou laning fázi měl, výborný vybírání těch matchupů. Ten gameplay kolem toho, ten byl fantastický a teďka mají opravdu všechno, co si můžou přát. Otevření mapy. 3-0 na věže. K tomu Herald, který bude tlačit na tier 2. 2-0 na dráky. Mountain Soula k dispozici. Fnatic hrají z velké pozice behind. No a ten šel první pro static shift na Jina.
Nevím, jestli je to něco, co jsme dostávali u nás v Lecku teďka. Moc ne, viděl jsem to třeba jednou, ale statik je prostě levnej za to, co ti nabízí. No, abys neskončil na tom statiku. No jo. Teďka, hlavně v porovnání s Hansem, který je 16 napřed, má taky bodky z runy, což znamená, že tam může být nějakých 9 kill, o to větší rozdíl na ty zbylý itemy. Drsná záležitost. Caps dokončil svůj druhý. Musí ho ale ještě dostakovat. Hráči na straně G2 jsou na tom velmi dobře. A dva itemy pro Hanse Samu. Já Infinita o té bolesti ví. Tak tohle je hodně drsný. Ty máš BT Infinitu a na druhé straně Static a Zeal. Tohle vypadá hodně brutálně. I na midlane. Už Caps brzy dostakuje svojí Muramanu. Bude na těch dvou dokončených. Mára by to mohl stíhat, alespoň ne. Úplně nějak extrémně pozdě. Nemá ten svůj upgrade na botu, takže teoreticky by se ty peníze mohly trošku vyvážit. Ale BB tak bude na dvou a v tu chvíli Fnatic nemůžou hrát třetího draka. Mm-hmm. Otázkou je, kdy budeš mít ty zdroje, abys mohl bránit třeba Barona Nashora. Otázkou je, jestli můžou bránit tuhle tier dvojku v tenhle moment, protože ta je engage. A Razor ke minus. Tohle byla rychlovka, dobrá Solar Flare, rovnou do bullet timeu. June tady ještě zůstává, Mára se snaží hledat poškození, výborný Zenith Blade od Mikyho. A kdo to vyblokuje? Nikdo. A je to jeden kill takhle naspátek. K tomu věž na topu. Objective bounties jsou up a G2 přeci jenom teda alespoň něco zpátky ztrácejí. Je to pořád 5500 vedení, je to další otevření mapy, posunutí mapy. Pro tenhle super tým a nevypadá to dobře s týmem Fnatic. Trochu to poskočilo, ta goldová výhoda, ale není to moc, je to nějakých 500 goldů. Už v tom 5000 rozdílu. Opravdu nemusí znamenat tolik momentálně. Jsou tam ty dokončené itemy. Caps už s Vamskeptrem. Dva také pro BBho. Dobrá True Shot baráž. Lepší Solar Flare a ještě lepší Bullet Time. Tohle byla rychlovka. A ještě štěstí, že Noah měl svůj curtain call a byl schopný tuhle situaci otáčet tím jedním killem zpátky na Capse, na Hanse. To úplně nestačilo, ale my se o tom bavili. Fnatic občas jsou schopni něco získat nazpět, ale pořád hraješ na písečku G2. Jo, ta věž, jo, když si obětoval takhle tu tier 2 a tu pozici u ní plus ten kill nazpátek, to prostě nestačí. A G2 v tenhle moment mají možnost vzít si zadarmo svýho třetího draka. Takhle jako buffer. Kdyby náhodou ta soula pro ně byla potřeba, minimálně by to byl dobrý bonus za těch 5 minut. A Fnatic nemají jak odpovědět, že jo? Tu tier 1 na to putu vzali, na midu nemají šanci pušovat Barona, to začít nemůžou. G2 mají ale šanci pušovat na midu. Tohle bude ta pátá věž, která padne neskutečně rychle. A co, Fnatic? Jaká je odpověď? Tier 2 na to putu tam může naprotit Caps nebo Broken Blade v nejhorším Razork bude hledat past. Já se bojím, že BB ale z téhle pozice nevanšotneš. Možná s Oscarem, to je ono. A teďka musíš utíkat. A teď si vyhodil tu ultimátku a nemáš vlastně jakoukoliv možnost cokoliv udělat. Razork je mrtvý. A to je Baron. Nebo minimálně pokus o něj. Ale takže by G2 chtěli hrát zatraceně opatrně. Tohle Oscar, co nachází stun, ale to je jenom Mikey. Mikey ještě koupí nějaký čas Solar Flare, no a na polovině životu, alespoň Mikey umírá. Problém je, že Caps má teď relativně volné ruce. Mara nám portí do fightu, ale Mara je hrozně daleko. Fnatic jsou odřízlí od svého midlanera a jsou na nepřátelské polovině. Teď už G2 frčí na lov, no a bude následovat 4 za jednoho. Když připočteme Mikeyho a Razorka, Mara alespoň otevře midlane, ale to budou drobný, který tady Mara bude schopný získat. A sám bude vyprovozen do báze. A G2. Tady získávají fight. Trestají Fnatic, tohle je True Shot baráž. To hitne. Mara se tam trošku zastavil. Neflashil tuhle ultimátku, umírá. Asi rozumná volba, přece jenom tady by si úplně nebyl k využití naživu a raději si ten flash necháš do dalších situace. Caps zpátky teleportem, aby pohlídal Razorka, který se snaží vzít. Red buff ten má. Ale mezi tím padá Baron Nashor. Ale musel smajtnout. Ty jsi hrál i na to redku, aby Razork nechtěl i krvácet tam stejně. Tam už se Razork nikdy nemohl dostat. By se asi i skrze ten flash. Tam to bylo o tu pozici. Kdo by to nedostal. Dime si to ještě jednou. Oscar byl viděn.
Podívej se, ale Mara nemá pozici, nemá úplně kam portit. Max na tu kontrolku a to by byl špatný teleport. Nemůže do prostřed enemy týmu třeba. Taky nemůže. To není dobrá záležitost. Junes, no a Hemi nikdy nebyli v pozici. Ty jsi tohle chtěl hrát pouze ve dvou. Je to tak, trošku naivní. A potom i tenhle pokus, kdy tedy zabíš Mikyho, ale jseš na druhé straně mapy. To, co jsme říkali o Márovi v té minulé situaci, stále platí. Mára nemá kam naportit. Maximálně tuhle kontrolku, ale to portí pro svoji jasnou smrt. Broken Blade má ten flank, který pokrývá ústup dvou hráčů týmu Fnatic. Přicházíš prostě o příliš mnoho hráčů. Padne běž, ale to je v tohle chvíli malá záležitost. Jdeme na live, jdeme radši na ten push. Protože G2 teďka mají možnost otevřít enemy bázi. A je to 8000 rozdíl. Za 2 minuty ještě z Mountain solo. 5-2 na věže, 13-4 na killy. 3 tomový power spiky tam ještě nejsou. Klidně by G2 mohli čekat na ně. Vzhledem k tomu, že 2 itemový spiky jsou i u všech na straně Fnatic, kromě Oscara. A vidíme ty komponenty. Na to plane BB, na další recall, má 3. To stejný caps a Oscar stejný Hans. Má jenom Stridebreaker. Item, který z něho úplně nedělá šampiona v tenhle moment. Mara vezme ty dvojku, dobrý peníze pro našeho midlanera, ale co ta báze? To je málo, Mara musí recallovat, už nemá inhibitor. Není tam vlna na midlane, tudíž budeš moct vzít jenom jednu nexusovou věž. Mikey otvírá situaci se svým Zenithbladem, popuje W. Toho poškození na Mikeyho by tam mohlo být dost. Tady je Solar Flare zpátky. BB to ještě otáčí. Dobrý bullet time! Kvůli tomu Mara nemůže pokračovat a BB s minimem životu utíká do bezpečí a tohle už je tragédie. Mara musí zpátky do báze. No a taktéž a G2 ve 4 hráčích půjdou pro druhou nexusovou věž. A když Mara je kouzelník, tohle proti G2 by neměl být schopný uhrát. Možná s Junem. Nexus stojí. Že by to bránili ještě. A báze? Ubráněná. OK. Nějakým zázrakem, ale G2 nechtěli přehánět. A proto nešli pro ten konec nic, ale nebere týmu G2 ten fakt, že teďka otevřeli kompletně Nexus. A stačí tam dojít v 5 a ukončit. Mara je na 3 mimochodem. Jako jediný. Stejně jako Caps, ale... Stejně jako Caps, jako Hans sama. Dost možná je to blízko i Broken Blade. Tam je garantovaně tomu blízko Broken Blade. A na druhé straně tam Noa. Static a Rapid Fire Cannon. Honzo, to není úplně. I June ještě v 26. nemá Warmog a má level 8. Teda skoro 9. Ale tohle je Alistar, který je úplně useless, který nic nepotankuje. Je to tak. Bylo to vidět. Tam klidně může padat omelem. A obě kompozice, že jo, mají hromadu damage, o tom jsme se bavili, toho poškození. Je tam miliarda. Fnatic chtěli hrát tu solo, chtěli hrát toho draka, ale pouští kompletně pozici ve své bázi a G2 se jim tam hrnou. Chtějí jednou, tady klidně můžou, to je jeden fight, co musí najít. Netrefená Solar Flare, ale ty Mystic Shoty od Capse hrozně štípou. 6-0-5 Ezreal, trio Caps hraje fantasticky. Tady vidíme sílu Ezreala. Když je v těch dobrých rukou, když má pozici. G2 mu dali obrovskou preferenci v draftu a teď je to hlavně Caps, který Fnatic obtěžuje, poukuje. Pod jejich Nexusem June hledá engage, ale June je hrozně squishy, tohle bude stát život. Oscar to ještě bude hrát, Caps je ale naživu. Fnatic tradenou pouze na Mikyho. 4v3, curtain call, jak by měl umřít? Mara bere kill. 3v3 situace, ale Caps je hrozně nepříjemný. Hans dobře tancuje. Ještě bude mít při nejhorším bariéru. Oddělí takhle Razorka od jeho cesty do báze. A teď už by to G2 měli dokončit. Capsem ještě portí. Hans si půjde. Dává damage do Mary. A Caps, fokus na Nexus. Tohle už by mělo stačit. A G2 povedou v sérii 1-0. Jo, kdybychom odečetli tyhle poslední 2 minuty, kdy to G2 už museli jenom zvládnout, dokončit, tak extrémně čistá záležitost ze strany týmu G2, opravdu extrémně povedený začátek série pro ně. A hrozně clean hnedka od samého začátku. Dobrý draft, dobrý rotace, dobrý uvědomění si, kdy a kde jsi silnej, jak dobře četl tu hru, inicioval slušný situace, dostal se do popředí, vysnowboardil top lane,
Potom jsme se trošku motali kolem botu, dostal si napřed botlane, Caps to zvládnul, G2 najednou byli v plném vedení, dokázali hrát skvělý makro. My jsme trošku ignorovali ten druhý grabík Camp i Heralda, ale oni si uvědomovali, s jakou rotací budou schopní brát věže. Vedli 3-0 na turety vlastně bez těch Heraldů a pak měli hrozně moc otevřenou mapu a dokázali toho využít. Je tam to skvělý, že ty si svým soupeřům ale vůbec nic nechtěl dát, že jo? Že to měli hrozně jednoduchý v tom ohledu, že vyhrávali to play, mohli jít Heralda rovnou, vzít ho na spawn, ale dávalo by to prostor týmu Fnatic něco udělat na spodku mapy. A právě G2 tohle věděli a šli prvně udělat něco na spodku mapy, až potom šli toho Heralda. Tady G2 opravdu zahráli fantastickou první hru. Pojďme si dát tady krátkou pauzu a doufejme, že se nám Fnatic ještě dostanou do série, anebo G2 budou mít match point a budou velmi blízko ke svému grand finále.